divný. Ne, Barviči, nejsem smrtelně nemocný. Dík, že máš takovou starost. Pak je to fakt záhada, co? No, o tom mi povídej. Pojďme radši tudy. Co? Co? Nikdo. Jedna buchta, kterou jsem vojel. Nalitej, chápeš? Bylo to naprostý psycho. Pojďme tudy, stejně je to kratší, ne? Nikdo z vás neví, čím se teď procházím. Tina Jordanová, jo. Kdo je sakra Tina Jordanova? Byla to mámuli. Ale nikdy si o ní nemluvil. Nechtěl jsem to přivolat. Ona byla dokonalá. Dokonalá. Pihy na ramenou. Ale stejně, 2 měsíce a bum, odkopla mě. Měl jsem to tušit, byla to 10, jasná 10. A já jsem byl 6, možná 7. Ten rozdíl nešlo překlenout. Příroda promluvila. Já byl měsíce v depce. Tak to bylo tím? Čau, Wendle. Ty musím okamžitě vědět, proč nám to nevyšlo. Mám tu zákazník. Je to důležitý, chápeš? Fakt důležitý. Byl jsem hodnej, no. A ohleduplnej. Když jsi měla chřipku, nechlastal jsem celý víkend. Vzpomínáš? A ty masáže nohou. Pamatuješ, jak jsem tě hladíval po zádech? Takhle. Vzpomínáš, jak jsem se staral o to ptáčátko? Malého Timothyho? Umřel. Ježíši Kriste, to se mi snad zdá. Ty mi můžeš to vzít za mě? Jo, jasně. Díky, Timmy. Není zač, Wendle. Kdo je na řadě, prosím? Měla jsem tě fakt ráda, Wendle, ale ty tvoje keci, že já jsem 10 a ty jenom 6. 7. Dobře, prostě ty tvý věčný hloupý obavy, jestli tě náhodou neopustí. Jo, ale vždyť si mě opustila. Tak proč nepřiznáš, že jsem pro tebe nebyl dost dobrý? Wendle, ty jsi pro mě byl dost dobrý. Nebyl jsi dost dobrý jen pro sebe. Sakra. Až se vrátím, vezmu si velký hranolky.